Zdravím vás všechny, tady Martina Chomátová ze spolku Play Everyday. Mým cílem je inspirovat vás k hravosti, dospělácký hravosti, k pohodě a spokojenosti a třeba i špetky zpomalení a zastavování se v průběhu těch rušných dní, kterými náš dospělácký život oplývá. Já sama jsem taky toho zdárným příkladem a i díky tomu si myslím, že jsem právě zažívala po porodu, poporodní deprese a se třetím dítětem nádherný v uvozovkách čas vyhoření. Takže se moc ráda dělím právě o to, co mi pomohlo, aby se mi tady ty stavy znova neopakovaly. A to, co se mi podařilo do toho života vnést o mnoho víc, je laskavost. My máme často hlavu nastavenou na to, že si všímá všech těch chyb, všech těch nedokonalostí, všeho toho, co se nám v životě nedaří a co bychom měli dělat v životě líp. A tohle je takový automatický kolečko, který žije mnoho z nás, protože ve škole jsme možná dostávali ty hvězdičky, ale možná taky jsme byli soustředění, ať už právě od učitelů, anebo od spolužáků, anebo od rodičů, způsobem, že buď to jsme se museli víc zaměřit na ty chyby, nebo jsme byli často porovnávaní s ostatníma, a museli jsme si pilovat to, co nám jako nejde a zaměřovat na to pozornost. A tudíž ta naše pozornost je teďkon hodně, hodně na tohleto směřovaná. Na to, kde co kdo umí líp než my a v čem my ještě nejsme dost dobrý a v čem se můžeme a máme ještě víc zlepšovat. A já bych moc ráda vnesla tady do toho takovej jiný směr uvažování a vnesla do toho našeho mozku, do té naší mysli takovou jiskru laskavosti, kdy my můžeme tenhleto schéma prohlídnout, můžeme se na něj podívat s odstupem a vědět, že tak, jak jsme se naučili od té rodiny, ze školy, ze společnosti, to zaměření na chyby, tak stejně tak se to můžeme přenaučit. A proč bychom to měli dělat? Protože potom právě můžeme v tom životě být mnohem spokojenější, vyrovnanější, mnohem ve větší pohodě, můžeme s větším odstupem dělat rozhodnutí a dělat věci, které nám dávají smysl a který nám dělají radost. Pokud jste neviděli předešlý video, který se právě věnovalo tématu energie a práce nebo naplňování našeho času tím, co nám dělá radost a co nám dává smysl, tak moc doporučuji tady na tom kanálu. Zároveň tady na tom kanálu najdete i další videa a rozhovory, které se toho tématu týkají i kolem cykličnosti a teď máme temnou část roku, takže je tam krásně popsáno i proč bychom si měli teď dopřávat nějaké zpomalení a introspekci. Ale mnoho lidí třeba tady toho není schopný a jsou pořád v tom automatickém režimu toho konání, dělání, spěchu a stresu. A proto bych vás ráda pozvala k tomu, abyste si třeba znovu a znovu pouštěli tohle video a říkali si, že ta cesta od vyhoření, od depresí a podobných není tudy, že budu ještě víc na sebe tlačit a že budu ještě víc po sobě chtít, ale opačným směrem, že na sobě budeme laskavější, že si mnohem víc věcí dokážeme odpustit a že se dokážeme v těch situacích a v těch prožitcích, které jsou nepříjemné a kdy nás to intuitivně nějak tlačí nějakým, nebo vnitřně nás to tlačí nějakým směrem, že bychom se ještě měli vyvíjet, tak my se naopak v tom budeme uvolňovat. Víc se tomu věnujeme v kurzu plným laskavosti, kde během 6 týdnů si právě popovídáme o tom, jak můžeme přistupovat k té naší mysli a jak můžeme trénovat tu naši mysl jako ten sval, kde ta laskavost může růst a bobtnat a nejenom vůči nám samotným, ale i vůči lidem, který máme rádi. Ten kurz jsem natočila tak, abyste na něj nepotřebovali mnoho času, aby vám stačilo během týdne třeba 3x10 minut. Jsou tam i kratičký praxe, protože když si poslechnete jenom moje kecání, tak se ve vašem životě moc nic nestane. Důležitá je ta každodenní praxe. A s tím jsem to vlastně i zamýšlela, aby jsme v tomhletom čase mohli co nejvíc vytěžit z těch temných chvil, který můžou být temný nejenom proto, že je víc tmy, ale i proto, že nás to třeba víc táhne k té vnitřní temnotě a my nevíme třeba často, co s tím dělat. Tak aby jsme se postupem času naučili, jak pracovat s tou naší hlavou a jak nechat narůstat tu větší laskavost vůči tomu, co se uvnitř nás děje anebo co se děje vně nás. Moc si přeju, aby jsme tohle jako lidi byli schopní víc a víc v sobě rozvíjet,
A pokud by vás to zajímalo, tak teď k tomu kurzu ještě nabízím návod na vlastní spokodeník, což je vlastně e-book, ve kterém najdete inspiraci, co si vlastně do toho deníku psát, abyste si dlouhodobě byli schopni udržet nějakou harmonii, rovnováhu a získávali odstup od náročných situací. A třeba pochopili, co je to, co v životě teď potřebujete, abyste byli víc v klidu, abyste byli víc spokojení, jakým směrem se vlastně vy jako osoba máte odebrat, vydat, protože často máme zvenčí jenom ty informace a nevíme, co je podstatný pro nás a nikdo tam venku neví, co je pro nás podstatný. Takže tohle to jsou takový dva střípky k tomu, jak vlastně ten život vzít do svých rukou a jak si víc být vědomi, jak si můžeme víc být vědomi toho, co my potřebujeme, co nám teď schází, co se nám teď v životě děje a jak naopak ten život můžeme žít mnohonásobně ve větší pohodě a třeba postupně i ve spokojenosti a hravosti. Moc děkuju za pozornost, všechny odkazy dám tady dolů pod video, pokud vás to zajímá víc, tak můžete kliknout a sledovat tady ten kanál a já se budu těšit v dalším videu. Ahoj.